O prázdninách navštěvují děti mnoho táborů. V rychvaldě měli možnost využít nabídky příměstského fotbalového kempu. Kterým vlastně vyplněme letní přestávku mezi sezónami, kdy, kdy vlastně ti naši nejmladší kategorii 6 až 15 let, nám tady, nám tady přijdou na týden, ulevíme trošku rodičům a, a, jim zase vyplníme tu pauzu, aby se mohli trošku zdokonalit ve fotbalových činnostech. Organizátorem kempu je Slavoj Rychvald. Koncentrujeme na členy Slavoje, ale samozřejmě je to otevřené i pro nečleny. Pro nás je to jakýmsi i náborem do dalších ročníků, kdy můžeme vlastně některé ty děti potom přesvědčit, že je tady u nás hezky a že můžou u nás hrát fotbal v dalších letech. Letos se zúčastnilo 20 dětí ve věku 6 až 15. Let. Ale ta kapacita je přibližně maximálně 40 lidí. Program byl opravdu nápaditý. Začínají vlastně ranní rozvíčkou, potom začínají dělat různé tréninkové aktivity a většinou to přizpůsobujeme podle složení dětí. Letos máme skoro všechny fotbalisty, takže můžeme dělat v podstatě jenom tréninkové věci. Opičí dráhy, nějaké slalomy, nějaké prostě potom střelby, nějaký fotbalek, ať si zahrajou. A pak se snažíme ty volné chvíle vyplnit i nějakými nefotbalovými aktivitami, ať to mají pestřejší. Instruktorů bylo hned několik. Jedno odpoledne tak patřilo trenérovi z fotbalového svazu, který připravil speciální trénink. Honičky a chytačky, teď budeme samozřejmě pracovat s balonem, protože je to fotbalový camp, takže s balonem. Budou děti vylepšovat techniku, a potom si dáme ještě nějaké ty, jak jsem říkal, pohybové hry. Za každou hrou se tak skýtala možnost, jak děti dále rozvinout a zároveň odhadnout jejich další pohybové možnosti. Sledují rozvoj pohybových dětí, pohybový rozvoj dětí a taky to chceme dosáhnout, aby děti se zlepšily ve fotbalové technice s míčem a samozřejmě je to musí bavit. Ve spolupráci s dobrovolnicemi byl nachystán i doprovodný program. Máme tady děvčata, která se starají potom i třeba někdy tady při hlásí rodiče kluka i holku, když ta holka třeba nehraje fotbal, tak potom se můžou věnovat i jiným věcem a nejenom tomu fotbalu, protože to bychom týden neudrželi jejich pozornost u toho. Velký ohlas klidila balónková bitva, při které se děti nejen v horkém počasí osvěžili, ale také trénovali svou přesnou mušku. Spokojenost malých fotbalistů pak byla ta nejlepší odměna pro všechny organizátory. Jsem z Rychvaldu a jsem tady asi po třetí a líbí se mi tady. Nejvíce se mi líbil fotbalový zápas, jak jsme tady hráli. Jsem z Rychvaldu, líbí se mi tady a nejvíce mi asi líbil ten turnaj po čtyřech týmech. Nejvíce mi líbila ta přetahovaná. Nejvíce mi líbilo, jak jsme hráli taky tady ty ještě ty zápasy. Mně se líbilo tady k nejvíce ta přetahovaná a ještě... Jak my jsme hráli ten fotbalek a toho mrazíka. Nejvíc mi tady líbí ty zápasy, já jsem tu podruha. Mně se bylo, jak jsme četahovali. Z Rychvaldu Markéta Plačková.